Já vás vítám u dalšího pokračování. Vítám tady i Mariana, když se spolu baví dva ex. Ahoj. Ahoj, já vás vítám. Hezké nedělní dopoledne. Krásné. No. Slunečné. Dneska má být teda high. Skoro 30 stupňů, tak jsem zvědavý, jak to přežijeme. Tak oni, když se na to budou dívat, tak nebude neděle a třeba 30 stupňů, ale bude třeba 13 a večer. A nebo víc. Ještě větší horko. Takže co dneska, protože ty si říkal, že chceš jako víc prostoru, tak zkus dneska to téma nahodit ty. Tak já bych se možná pobavil o tom, to, co víceméně procesuješ ty teď tuto chvíli, o tom obětování pro druhé, o tom, proč prostě děláme to, že i přes vlastní, jakoby na svůj vlastní úkol, přes komfort, prostě děláme věci, které si myslím, že jsou někdy kontraproduktivní, protože myslím si, že když se moc obětuješ, tak toho druhého si myslím, že to možná i nasírá. Jo? Že to nebere moc, to už bere jakoby zasah do vlastního prostoru. Mm-hmm. Jak to myslíš, že zásah do vlastního prostoru, protože tato společnost vlastně adoruje, že čím více obětuješ, a plyne to z křesťanství, kdy emoce druhých lidí jsou vlastně důležitější a má to tak hodně lidí než ty tvoje. Takže proč teda jakoby ten člověk, který tu oběť přijímá, protože většina lidí to přijímá bez problému a naopak stává se trošku jako parazity pro ty, co se obětují, kteří tu energii vydávají, tak zkus ukázat teda ten druhý úhel pohledu, ten, kdo tu oběť přijímá. No ano. To spíš mluvím o těch, který jakoby se starají teda o ty druhé, řekněme to, jo. Ale dělají to z nějakého vlastního, z nějakých vlastních pohnutek, z nějakého vlastního vnitřního vedení a myslím si, že to někdy dělají vlastně jakoby sobecky. Já se starám, aby ukázali navenek, já jsem ten obětavý, jo, a přitom nehledí třeba na toho druhého, že někdy to obětavosti toho druhého svazujou, jo. Já neříkám, že to je špatně, že pomáhají, ale někdy to přesáhne meze, jo. Ta starost o druhé. A myslím si, že těm druhým to vadí, jo. Ale samozřejmě nedokážou to třeba jakoby, protože to závisí třeba na té pomoci, tak prostě berou to jakoby, jsou schopni akceptovat to i tu zlou stránku toho všeho, jo? Že jim to třeba nedělá dobře. Jo? Takhle bych to vnímal, jo. Myslím si, tenhle ten druh pomoci vlastně není, ten druh obětování není zcela správný. Možná někdy až toxický. Ano, možná někdy až toxický. Toxický pro toho člověka samotného, aniž by si to uvědomil, a toxický pro toho druhého, komu pomáháme. Ty víš, že já se teď hodně zabývám zase Jungem a v podstatě on to tam popisuje jako přes ty archetypy a člověk, který se sebe obětuje, tak je to vlastně archetyp hrdiny. A jsou to právě lidi, kteří byli vychováváni v tom, že moje cena se odvíjí od toho, jak jsem potřebný nebo potřebná. To znamená, čím víc já pomáhám a čím víc mě lidé potřebují, tak si utvrzuju tu svoji vlastní hodnotu, protože neumím postavit tu svoji hodnotu
na tom, kdo jsem. Hodně teď jsem to dělala i v terapiích s lidma, hodně se to teď momentálně řeší a vlastně ono to všechno vychází z té výchovy, ono to všechno vychází v tom nastavení, protože z jakého rodinného prostředí a jaké lidi kolem sebe mám, tak takovým způsobem se formuju. U mě třeba to sebeobětování, jsem v tom byla vychovávána tím, že ten táta byl nemocný a byl ležák mnoho let a vlastně tam byl postavený na to první místo, kdy se k němu třeba v noci vstávalo, kdy se potom ho muselo nosit třeba na záchod a tak dále. Ta péče okolo něj byla dost namáhavá. A s tím, že na tu mámu toho bylo moc, tak jsem se snažila jí ulehčit. Takže tam to vyplývalo z toho, že nemáš takové starosti jako my, takže tvoje starosti jsou něco méně než ty naše. A to je to, co začneš si v tobě tvořit, že tvoje potřeby, tvoje touhy nejsou důležité, důležitější jsou ti druzí. Takže já tomu říkám, že je tento vzorec já až ta druhá. A vlastně několik let už si to zpracovávám a teď docházím opravdu, bych řekla, hodně hluboko i s těmi lidmi, protože tam je velmi důležité si zpracovat mámu, která, a to teď jsem včera dělala na workshopu, protože jsem tu měla jenom jednu klientku a cítila jsem, že asi půjdem hluboko, když jenom jedna přišla a s ní se mi dobře pracuje. Takže jsme šli hodně hluboko a bylo to velmi zajímavé, protože vlastně mi tam přicházely informace, které už mi i přišly dřív, ale včera mi to přišlo v takovým jako širším kontextu, kdy my se vlastně vyvíjíme v tom těle matky a proto ta matka je pro nás určitým zdrojem stejně tak jako existence, protože naše tělo obsahuje i tu mámu. A když se mi ukázal jakoby obraz, kdy vlastně po tom porodu je nám střižena ta pupeční šňůra a ten človíček zažívá obrovský šok a obrovský stres, protože je vypuzen vlastně z toho pocitu bezpečí, z toho jakoby prostoru, který mu je vymezen, kde je mu dobře, kdy dostává najíst a všechno. A najednou je vypuzen do prostoru, který je neomezen, je přestřižen přes ten zdroj. A vlastně tady se mi ukázalo, že zažíváme největší pocit odmítnutí, který je pro mnoho lidí velmi traumatický. A my se stáváme vlastně závislí na té matce, protože ona nás kojí, dává nám tu výživu, převléká nás, pečuje o nás. Samozřejmě může to dělat i ten táta, ale to sycení přichází přes tu mámu, takže tam vlastně přichází nějaká taková ta závislost. A díky tomu my se jakoby s tou mámou i hodně stotožňujeme, protože během toho těhotenství my jsme přijímali její bolesti, její traumata, vnímali jsme její nervovou soustavu. Takže to je všechno to, co si jakoby do sebe vstřebáme a následně si to neseme a často za ty mámy, ať je to syn nebo ať je to dcera, přebíráme zodpovědnost. U synů je to takový ten pocit, že bych tu mámu měl chránit a u těch dcer je to takové to, musím té mámě pomoct, musím jí ulehčit, kdy ta máma je třeba často v oběti a my máme pocit, že jsme zodpovědní za ty emoce a pocity té mámy. Jenomže čím déle se to děje, tak my vlastně vytváříme to ego, vytváříme tu personu, to znamená tu osobnost, kterou se chceme zavděčovat, kterou vytváříme na každého toho člověka a začneme v sobě potlačovat svoji celistvost a Jung tomu říká takzvaný ten stín. A vlastně ono, čím víc potlačuješ ty svoje touhy, tak vlastně je vytvářený tam pocit bezmoci
a ta bezmoc vytváří pocit agrese. A čím déle to v sobě potlačujeme, tak ten stín si vždycky cestu najde, tak to z nás postupně začne se vytahovat na povrch. A právě já teď vytahuju na povrch takový ten hodně velký stín toho potlačeného hněvu z toho pocitu bezmoci. A je to velmi zajímavé, protože tam vlastně jsou procesy, kdy i s těmi lidmi je potřeba se střihnout definitivně od zodpovědnosti za pocity a emoce druhých lidí. Je potřeba definitivně vlastně odmítnout tu matčinu bolest, ty její vlastně zodpovědnost za to, jak ona se cítí, jak ona žije, protože odblokovávám i takové věci, nemůžu být šťastná, když není šťastná moje máma. Taky jsem si kdysi na to přišla. A když jsem včera toto s tou klientkou dělala, kdy jsme šli vlastně do toho odstřižení, tak to hodně procesovalo v těle, bylo to hodně cítit, bylo to hodně vnímat. A vlastně takový ten závěr tam přišel, kdy je tady touto společností říkáno, že nás vlastně formuje nějaká vyšší síla a my nejsme tvůrci svého života. Ale není to pravda. Tam přišla věta, zákon existence je nadřazen nad všechny zákony všech lidí. A znamená to, ne, že nás někdo řídí, ale že je tu nějaký zákon, já tomu říkám zákon zachování rovnováhy, který když ignorujeme, tak začne pracovat za nás a to je to, co Jung popisuje, že ten stín si vždycky cestu najde a začne to vyrovnávat a dokonce u lidí, kteří to dlouhodobě potlačují, tak je začne až ovládat. A projevuje se to tímto způsobem, kdy člověk se začne stahovat třeba do ústraní, začne kolem sebe kritizovat, začne ho štvát spousta věcí okolo něj. A to je právě to, aby se ta zloba vytáhla na povrch a člověk ji integroval. Jo, takže teď jsem řekla takovou jakoby hrubou kostku a jestli k tomu něco máš? No, ono ještě, ano, souhlasím s tebou. A tak máš ještě vlastně takovéto obětování z pocitu viny, kdy víš, že třeba tomu druhému si v minulosti nějakým způsobem ublížil, ano, můžeme to takhle nazvat, ublížil si pocitově nebo fyzicky nebo jakkoliv, tak vlastně z toho pocitu viny máš pocit, že se potřebuješ, ne že vykoupit, ale že to dlužíš, jo. A i tam to můžeš vlastně ve finále přehánět, protože se potřebuješ z toho jakoby dostat, že furt toho je stále málo, to, co děláš a taky to může být kontraproduktivní. No, teď mluvíš o sobě, ale na toto mi přišlo kdysi taková věta, protože jsem si to taky zpracovávala vůči svojí mámě třeba, kdy ty máš pocit viny a máš pocit, že si to vlastně musíš vykoupit, čili odsloužit. A stáváš se od slova sloužit sluhou. A teď záleží na tom, protože tady je ta pást, kdy vlastně si řekneš, že už si sloužil dost a že už ses vykoupil. Protože tento způsob nastavení funguje tak, ty se vlastně odevzdáváš do rukou toho, komu dlužíš, tomu věřiteli, a on vlastně by měl určit, kdy on má už dost. Problém je ale v tom, pokud to je člověk, který je nedosycený, který vnitřně není stotožněný sám se sebou a nemá dostatečnou silnou energii nebo je v roli oběti, tak se ti taky lehce může stát, že tím sluhou zůstáváš do konce života. Protože oběť velmi často vytváří pocit viny, ale problém je v tom, ona sama se nechce zvednout. Můžeš pomoct... Myslím, že... Počkej jenom, já to dořeknu. No. Můžeš pomoct jenom tam, kde ten člověk přijme zodpovědnost za ten svůj život a
a kdy je ochoten tu změnu udělat. Ale většina obětí právě přes ten pocit viny, přes ty oči, vzbuzuje pocit viny a leží na té zemi a očekává, že ty si lehneš na tu zem s ní. A to je právě to zůstat stát a ukázat ten jiný úhel pohledu, protože ten, kdo se z toho může zvednout a kdo se může změnit ve svém životě a ten život změnit, je jenom on sám. Ty to udělat nemůžeš. Tam je, já si myslím, že je hodně důležité dokázat sám sobě odpustit, že jsi byl takový, jaký jsi byl. Jo. Protože ve chvíli, kdy to nedokážeš, tak to je nekonečná smyčka. Jo. Protože ten pocit viny máš stále. Jo. Ale ve chvíli, kdy si odpustíš, že jsi pochybil, že jsi byl takový, jaký jsi byl, samozřejmě a chováš se k těm lidem poctivě a třeba jim pomáháš, snažíš se v vozovkách dohnat nedohnatelné. Myslím si, že tam je důležité to odpuštění, protože pokud tam máš furt ten pocit viny, tak to nemá konce. Protože dokud sám sobě neodpustíš, tak budeš jenom trpět. No, to si vzpomínám, že jsem si to procesovala, protože když jsem načítala potom pana Lazareva třeba, tak to ve mně vzbudilo obrovský pocit viny a asi rok jsem se v tom ráchala, že jsem měla se chovat jinak jako matka, že jsem spoustu věcí podělala a že kdybych dneska vychovávala děti, tak bych to udělala jinak. A tam mi to šlo úplně jasně. Odpuštění znamená, že se nebudu na svou minulost dívat z pozice současnosti. Pokud člověk neubližuje tím, že ublížit chce, ale ubližuje vlastně nevědomně, ale v zásadě se chová tak, že dělá to nejlepší, co může, tak pak je to zkušenost. To je první věc. Druhá věc je, my si své rodiče volíme na podkladě toho, čím potřebujeme projít. A teď jsem to taky dost řešila v terapiích, kdy my vždycky uzavíráme kruh celistvosti v každé emoci, to znamená, je dostatečnost, nedostatečnost, dobrý, špatný, hloupý, chytrý a podobně. A tam jsem pochopila, ta duše si to vybírá podle toho, jak ona to v tom vývoji potřebuje projít. Takže někdo začíná třeba tím, jak jsem začínala já, kdy seš potlačený, kdy jdeš do nějaké nedůvěry, nesebedůvěry, kdy seš ohraničován nějakými vzorci a teprve posléze ten kruh začneš uzavírat tím, že jdeš do té svobody, do toho uvědomění si sebe samého, anebo začneš právě v té svobodě, co třeba vyrůstal ty, kdy jsi mohl dělat jako dítě víceméně, co jsi chtěl, měl si tu svobodu rozhodování, což vlastně je ta první polarita a teprve potom následně dojde k tomu uvědomění a začneš vlastně si uvědomovat tu druhou polaritu, abys to potom propojil do toho celku. Takže za mě, já třeba dneska vím, proč naše manželství fungovalo tak, jak fungovalo, nebo proč jsem si zvolila tuhle mámu, protože kdysi se mi dokonce i ukázalo, proč jsem si tě jako manžela zvolila. Dostala jsem se do pocitu do toho věmu, kdy jako duše jsem si vybírala, věděla jsem, proč my dva se potkáme. A bylo to tehdy proto, že tak, jak jsme to kdysi odblokovávali, že ty si v tom minulém životě se tam staral o 14člennou rodinu a měl si té zodpovědnosti příliš, tak v tomto životě ty jsi chtěl zažít určitý druh té nezodpovědnosti a já jsem ti ty hranice měla k tomu nastavit. A to, že jsem to neuměla, vždycky říkám, to je moje selhání, že jsem se neuměla jakoby postavit a říct dost. Ale je to z toho důvodu, protože kdyby ty jsi to neudělal a vy v té rodině tu rakovinu máte, tvoje máma, tvoje obě dvě sestry to měly, tak vlastně vytváříš tu nerovnováhu přes tu inkarnaci a aby ty jsi to vyrovnal, tak ty si v podstatě musel až na ty lidi kašlat. Aby si srovnal právě ten zákon rovnováhy, kdy té zodpovědnosti bylo příliš a vlastně vyrovnat to do té nezodpovědnosti. Protože ono z toho potom vzniká to, kdy té zodpovědnosti a přebírání za ty druhé je příliš a ten vzorec já až ta druhá vznikají právě ty rakoviny. To popisuje i pan Lazarev, že on to velmi sledoval a já jsem si to taky vypozorovala.
s těmi lidmi, kteří měli rakovinu. No. No, kteří měli rakovinu. Takže ty si vlastně ty jsi to zažil a kdybys to neudělal, tak by to nedopadlo dobře. Možná bys tu rakovinu měl stejně jako ta tvoje máma a ty tvoje sestry. Protože vlastně rakovina přichází v momentu, kdy ta buňka je vlastně protipolaritou toho člověka. Ta buňka jede jenom já, bez ohledu na to tělo a neuvědomí si, že to tělo vlastně následně i zabije. Protože ten člověk, když je nastavený já až ta druhá, tak právě proto ta buňka jako kdyby vytváří tu celistvost, tu protipolaritu k tomu našemu vzorci. Protože nemoc není nemocí, ale je to léčení vzorce chování. Takže v momentu, kdy já vlastně jdu jakýmkoliv způsobem proti sobě nebo vytvářím nerovnováhu, tak ta naše duše nám to začne ukazovat a somatizovat, buď právě přes ty lekce, takže když je třeba člověk, který potlačuje svůj hněv, tak bude zásadně přitahovat lidi, kteří budou vytvářet konflikty. Když třeba ten člověk má pocit lenosti, tak je to proto, že to poukazuje na odpočinek. Takže to tělo nám neustále signalizuje, i ta psychika, i ta duše naše, přesto, co bychom měli udělat, abychom se stali těmi celistvými. A pokud ten člověk tomu nerozumí, jakoby v tom jemnějším sdělení, tak teprve potom se to somatizuje právě do té nemoci. Je to tak. Ještě mi napadlo jedna věc. Člověku dělá dobře, si myslím, být potřebný. A někdy to je tak, že chce být víc potřebný pro druhé, než sám pro sebe. Možná s tím vyvažuje vlastně svoji cenu, odvozuje od toho svoji cenu, že když ho někdo druhý potřebuje, tak to je ta jeho cena třeba, ale že potřebuje on sám sebe, to nevidí. Jo. No, protože on je vychovaný v tom, že on je bezcenný. Jo, že on je vlastně ten outsider. A to je to, co jsme se o tom bavili, že i když třeba máš někdy tu volnost v tom životě a seš takhle vychovávaný, tak i přesto to v tobě může vytvořit ten pocit toho outsidera, protože máš pocit, že si tě nikdo nevnímá. Mnohokrát jsem se bavila s lidma, kdy právě takhle vyrůstali a říkali, no já bych chtěl ty hranice. A tady mě to zase přivádí k tomu, že všeho moc škodí. I toho, když má člověk přílišné volnosti a benevolence, tak se může stát, má pocit nepřijetí, pocit, že není dost dobrý, aby ti rodiče nebo ty lidé okolo něho se mu věnovali, aby mu dali tu pozornost, aby se cítil tím v bezpečí. A zároveň, když jsi příliš formovaný v nějaké tvrdosti, v nějaké disciplíně a řádu, tak tě to může samozřejmě na jedné straně posílit, to znamená, jsi schopný zvládat různé životní situace těžké, které potom přicházejí, ale zároveň to může vytvořit velkou nesebedůvěru a vnitřní nejistotu a nehodnotu. A když člověk se cítí nehodnotný, tak právě proto následně vznikají ty různé závislosti, kdy utíká do různých třeba drog, utíká do alkoholu, utíká třeba do vztahu, do sexu, do jídla a do dalšího, protože to, co mu chybí uvnitř, kde se cítí prázdný, potřebuje nějakým způsobem doplnit. Ale to je právě to, proč to osvícení nebo ta cesta k sobě je velmi těžká a namáhavá, protože ten člověk
jakoby začne, když se vstupuje do sebe, tak je tam prázdno a to mnoho lidí nevydrží, protože jsou zvyklí jako mít tu pozornost otočenou ven, ale když v tom vydrží, tak následně je to zase bolavé, protože se začnou bortit vzorce chování, začne se bortit to ego, začne se bortit všechno, ta jeho realita a je to proto, když je vytvářená změna, tak to, co jsme měli postaveno na těch starých základech, na těch starých přesvědčeních, na těch starých vzorcích, se musí úplně jakoby zničit. Pak je tam ta prodleva, než člověk se stane tím skutečným tvůrcem a začne to tvořit z pozice svého vnitřního naplnění a z pozice své celistvosti. A včera, když jsme tu terapii dělali, tak se mi tam ukázal krásný příměr, že když si představíš cirkusový stán s tím prostředním pilířem, tak vlastně vždycky je ten pilíř a z toho jdou ty lana. A že to je vlastně ta rovnováha v životě, kterou potřebujeme vytvářet, kdy vždycky, když to jedno lano povolí, tak ten náš střed se bortí. Takže to je to, kdy je potřeba ty věci vnímat v kontextu, je potřeba je vnímat ne jako jednotlivosti, ale že všechno se vším souvisí. Že opravdu to bolí, opravdu to není jednoduchá záležitost. A Jung říká, osvícení není jít do světla a zvyšovat své vibrace a snažit se o lásku, o laskavost, ale je to integrace stínu, která je nesmírně těžká, bolavá a složitá a málo kdo v ní vydrží, protože ta poslední fáze, ke které přichází, je, a to mám pocit, že to teď zažívám jakoby já, nebo jsem zažívala, kdy vlastně uvnitř je prázdno, už ty lekce nevyžadují vystoupit z komfortní zóny, ale když se ti lekce dějí, tak udržet tu víru, že je to v pořádku. Protože tady hodně lidí se zastaví, otočí a vrací se zpět do toho starého, protože tady už nepřichází ani žádné potvrzení, jestli to děláš správně, tady nepřichází ty zpětné vazby, ale naopak tam sílí ta duše, sílí to nitro a zvedá se ta síla, kdy člověk se začne cítit vnitřně sám naplněný a to je ten stan, kdy ty vlastně jakoby stojíš rovně a máš natažené všechny ty šňůry a odoláváš proti všem okolním podmínkám. No, já si myslím, že dneska už bylo řečeno dost. No, bylo dost informací a ať si to zpracuje každý, jak umí. A pokud se v tom vidí, samozřejmě. Ať svoji hodnotu nestaví na potřeba druhých, ale ať si svoji hodnotu každý určí sám. Ne podle druhého, ale sám podle sebe. Ať si svoji hodnotu najde v sobě. To je důležité. Protože pokud toto neudělá, tak bude závislý na druhých. Bude trpět, pokud nebude potřebný. Bude strádat, bude mít deprese. Přestane mu dávat smysl bytí vůbec jako takového. Důležité je si určit svoji hodnotu podle sebe. A ta hodnota vždycky vychází jenom z celistvosti. Takže ano, uvědomit si, že jsme vše a že cokoliv zažíváme, tak se to vždycky děje pro nás a ne proti nám. A vždycky je to vzkaz vašeho stínu, abyste to integrovali a tím se stali silnějším. A pokud předtím utečete,
tak to je to, co jsem říkala, že ten zákon rovnováhy vás vždycky dožene, stejně tak jako ten stín. Takže je to zase jenom otázkou času, než to budete řešit znovu. Takže je důležité postavit se do svého středu, uvědomit si, na čem své chování mám skutečně postaveno, s jakým skutečným záměrem, a často to bývá překryto, podívat se do té pravdy, nebát se toho, protože já vždycky říkám, že když se lidi bojí, co se dozví, tak já říkám, dozvíte se jenom to, že jste úplně vše. A já vám teda přeju, aby se vám to dařilo a mějte se hezky a někdy zase příště. Mějte se fajn. Ahoj. Taky vás všechny zdravím a loučím se s přáním, abyste přišli k uvědomení hodnoty sebe sama. Krásný den vám přeji. Tak jo, ahoj.